Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes máme opravdu mnoho zpráv, tak se hned vrhneme na jejich přehled. Tak, dnes se podíváme na Ukrajinu do Spojených států amerických, ale samozřejmě i do České republiky. Zmenšené jaderné hlavice a podvodní drony s jadernými hlavicemi. Řeč je o Severní Koreji. Ta zvyšuje totiž svůj jaderný arzenál. Dosud se v Německu automaticky neuznávaly seňatky s osobami mladšími 16 let. Spolkový ústavní soud ale nyní tvrdí, že plošný zákaz dětských sňatků je protiústavní. Jako poděkování je nyní poslanec Leros vyloučen z parlamentních zasedání. Ukrajinský poslanec Leros totiž prohlásil, Zelenský spronevěřil miliony při nákupu munice. Uh, AFD v Evropském parlamentu ostře kritizuje rozhodnutí Evropské unie o postupném vyřazení aut se spalovacím motorem z provozu. Vyřazení spalovacích motorů znamená vyhnání automobilového průmyslu nejen z Německa. U AFD ještě zůstaneme, protože v Evropském parlamentu ostře kritizuje následující rozhodnutí. Poslanci Evropské unie většinově odhlasovali příliv dalších milionů migrantů do Evropy. Energetická krize ještě zdaleka neskončila. Šéf německé společnosti E.ON varuje před důsledky ukončení jaderné energetiky. No a v budoucnu se budou Reis a Juan vzá, Juan. Juan Vzájemně směňovat. Brazílie a Čína vyřadili americký dolar ze společného obchodu. Veždy víš, dále rychleji, bez ohledu na ztráty, Evropská unie opět zvyšuje cíle v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Politicky motivované trestní řízení se stává vlastním cílem jeho odpůrců. Tady se podíváme do USA. Podpora Trumpa u voličů totiž opět rychle roste. Důvod Zelenského projev byl porušením rakouské tradice neutrality. FPÖ na znamení protestu opustila parlament. Zelenského válečná rétorika podmínky stále více zhoršuje představení desetibodového mírového plánu Ruska pro Ukrajinu. Větrná energie není udržitelná, to tvrdí oxfordský profesor. Větrné turbíny jsou podle něj drahé, škodí životnímu prostředí a jsou zcela zbytečné. No a islamizace Evropy údajně neprobíhá. Čtvrté nejčastější chlapecké jméno v Evropě v roce 2021 přitom bylo Mohamed. Hranice NATO s Ruskem se více než zdvojnásobila. Finsko je od včerejška novým členem NATO. No a zeď mlčení se hroutí. Washington Post totiž zveřejnil, na to nemá zájem o průzkum nord, uh, útoku na Nord Stream. Tak a jdeme hned na první zprávu. A tou je. Uh, Zmenšené jaderné hlavice a podvodní drony s jadernými hlavicemi. Severní Korea zvyšuje svůj jaderný arzenál. Zatímco Západ se v médiích stále rozčiluje nad Putinem a jeho, uh, jeho agresivní válkou proti Ukrajině, severokorejský vůdce s kulatým obličejem se usmívá a pokračuje ve vojenském vyzbrojování jadernými zbraněmi. Nebezpečí třetí světové války je stále větší. Nepřichází však od Putina, jak Západ neúnavně opakuje. Tak tento odstavec nemohu citovat z německého mainstreamu, protože bych se podle českých zákonů dopustil pravděpodobně trestného činu, ale to nevadí. Na podstatě další. Dal, dalšího pokračování článku to nic nemění. Skutečné nebezpečí je mnohem dál na východě a jmenuje se Kim Jong-un. Severokorejský vůdce s kulatou tváří si navzdory všem napomenutím, varováním a sankcím západu vůči němu a jeho zemi nadále pohrává s jaderným zbrojením. Jeho nejnovějšími hračkami jsou zmenšené jaderné hlavice, které lze namontovat na nedávno testované rakety. Hlavice s názvem Hván 31 jsou podstatně menší než jejich předchůdci a mohou tak být namontovány na odpalovací zařízení, s nímž lze dosáhnout USA. Už jen tato zpráva by měla probudit ospálce Joea z letargie, ale pokud mu to nestačí, z další zprávy by se mu mělo zvednout eh, břicho nebo žaludek. Severní Korea také vyvíjí podvodní drony, které mohou být vyzbrojeny jadernými zbraněmi. Kim Jong-un neposílá drahé ponorky s několika stovkami členů posádky na několika měsíční mise. Nechává sestavit relativně levné podvodní drony v návaznosti na jaderné ponorky, vybaví je jadernou hlavicí a pak je za nižší cenu posílá po moři po No a politici a strategové západu? Nechávají ho bez odporu a místo toho pracují na Putinovi. Nesmyslně a zdaleka si neuvědomují skutečné nebezpečí. Ale když jde o popírání reality, jsou politici hodnotově založeného západu samozřejmě jak jinak než v čele. Dosud se ve Německu automaticky neuznávaly sňatky s osobami mladšími 16 let. Spolkový ústavní soud nyní tvrdí, že plošný zákaz dětských sňatků je protiústavní. V zemích původu mnoha žadatelů o azyl, jako je Sýrie, Irák nebo Afghánistán, nejsou sňatky s výrazně mladšími ženami vůbec neobvyklé. Často je věkový rozdíl mezi manželem a manželkou velmi velký. Někdy jsou spolu se zdáni i dva nezletilí. Dosud nebyly v Německu automaticky uznávány sňatky uzavřené v zahraničí s osobami mladšími 16 let. Manželství uzavřená mezi 16 a 18 lety musí být rozvedena soudním rozhodnutím. Nyní je zde problém. V zemích původu mnoha žadatelů o azyl, jako je Sýrie, Irák nebo Afghánistán, nejsou sňatky s výrazně mladšími ženami, jak jsem říkal, neobvyklé. Ten věkový rozdíl bývá tedy často mezi manželem a manželkou velmi velký a nebývá vůbec náhodou, když jsou spolu sezdáni i dva nezletilí, tedy dvě děti. Když pak tyto rodiny přijedou do Německa, zůstává mnoho právních otázek nevyřešeno. Sňatky dětí jako takové jsou v Německu v rozporu se všemi základními právy. Spolkový ústavní soud však nyní na příkladu syrského páru rozhodl, že sňatky uzavřené s dětmi mladšími 16 let nelze plošně zakázat. E, informoval o tom i německý mainstreamový deník Süddeutsche Zeitung. Důvodem je, že právní rámec nebyl vyjasněn. Jak je to s nároky na důchod a výživné? Do jaké míry jsou legálně sezdané páry v zahraničí, jejich manželství není v Německu uznáno, přesto na sobě právně závislé nebo vzájemně zavázané? Zde musí zákonodárce zajistit jasnost. Takže to byla zpráva týkající se Německa. A my pokračujeme samozřejmě další zprávou. Jako poděkování je nyní poslanec Leros vyloučen z parlamentních zasedání. Ukrajinský poslanec Leros totiž prohlásil, Zelenský spronevěřil miliony při nákupu munice. Ne všichni politici na Ukrajině stojí za Zelenským, ale jasně se od něj distancují nebo jsou dokonce v jasné opozici. Jedním z těchto poslanců je, pravda, ne zcela šikovný, Geo Leros. Nedávno se slovně obošil na Zelenského a vedoucího jeho kanceláře Andrie Ernaka, což je něco docela velmi zajímavého. Leros je obvinuje z toho, že z rozpočtu odčerpali miliony eur na nákup zbraní a munice a nechali je odtéct do vlastních kapes. V loňském roce Ukrajinské ministerstvo obrany uzavřelo s bulharském prostřednictvím státní společnosti Progres zbrojní obchod v hodnotě téměř 7 miliard hřiven, což je necelých 1,7 miliardy eur. Z této částky šlo 170 milionů eur do kapes Zelenského a Ernaka, jak uvádí Leros ve videu zveřejněném na platformě Telegram. Tím však jejich obohacení uh, údajně tedy neskončilo. Progres totiž fakturoval ukrajinské vládě zbraně a munici nakoupené v Bulharsku za cenu dvakrát až třikrát vyšší. V čele společnosti stojí bývalý náměstek ministra obrany Oleksandr Mironiuk, který je zase blízkým přítelem Ernaka. Rozdíl si tyto tři strany rozdělili a vložili do vlastních kapes. No a Leros to komentuje následovně. Zelenský i Ernak se stali kmotry korupce v naší zemi. Předtím, než do nákupu bulharských střel zasáhla státní společnost Progres, nakupovalo střely přímo ministerstvo obrany za tržní ceny. Pak Progres a Mironjuk dostali povolení od prezidentské kanceláře a začali nakupovat za dvojnásobek nebo trojnásobek ceny. Konec citátu. Jako poděkování za svá upřímná slova byl Leros až do odvolání vyloučen z jednání ukrajinského parlamentu. AFD v Evropském parlamentu ostře kritizuje rozhodnutí Evropské unie o postupném vyřazení aut se spalovacím motorem z provozu. Vyřazení spalovacích motorů znamená vyhnání automobilového průmyslu nejen z Německa. Nyní je směšná podívaná na údajně bezemisní mobilitu u konce. Bylo rozhodnuto o definitivním ukončení použití. Používání spalovacích motorů u nových automobilů od roku 2035, čímž se podařilo vyhnat automobilový průmysl z Německa a tím i z České republiky, s ním i statisíce pracovních míst v obou zemích a miliony v Evropské unii. Evropská unie se nyní definitivně rozhodla, že od roku 2035 postupně ukončí používání spalovacích motorů. Doktor Silvia Limerová, mluvčí delegace AFD v Evropském parlamentu pro životní prostředí, k tomu říká následující cituji. Směšná podívaná na údajně bezemisní mobilitu je u konce. Bylo rozhodnuto o definitivním vyřazení spalovacích motorů z provozu od roku 2035 u nových automobilů, čímž se podařilo vyhnat automobilový průmysl z Německa a s ním i tisíce pracovních míst v Německu a miliony v celé Evropské unii k velké radosti bývalých takzvaných rozvíjejících se zemí, které nepropadly zelené idiocii. Voliči byli přesvědčeni, že e-paliva jsou jen úlitbou, ačkoliv dobře věděli, že jsou nejen příliš drahá, ale že prostě nebudou k dispozici. Postupimský institut pro výzkum dopadů na klima nám to téměř škodolibě sdělil. Víme, že všech 48 milionů aut na německých silnicích nelze nahradit e-automobily. Nejenže nám chybí nyní elektřina, ještě před masovou instalací tepelných čerpadel do budov, ale také zdroje na baterie. Z pohledu aktivistů bojujících proti klimatickým změnám je to vlastně štěstí, protože elektromobil za současného stavu vypouští do ovzduší podstatně více CO2 než spalovací motor. Mezitím se již za zavřenými dveřmi diskutuje o údajném problému stávajícího vozového parku. Vážení voliči klimatických stran, doporučuji vám, abyste se již seznámili s nákladním jízdním kolem. My, hospodářská strana AFD a naše skupina Identita a Demokracie v Evropském parlamentu, se budeme i nadále zasazovat o Německo jako průmyslovou lokalitu. Konec citátu. A u AFD ještě zůstanem, protože díky nim se dostala na veřejnost jedna velice zajímavá zpráva. AFD v Evropském parlamentu totiž ostře kritizuje následující rozhodnutí. Poslanci Evropské unie většinově odhlasovali dovoz dalších milionů migrantů. Parlament Evropské unie nyní hlasoval pro dovoz milionů migrantů, což naprostá většina občanů členských států rozhodně odmítá. Jedná se o nerespektování demokracie a zároveň o nehoráznou zradu běžných občanů. Výbor pro občanské svobody, spravedlnost a vnitřní věci Evropského parlamentu tento týden hlasoval o ustanoveních nového migračního paktu Evropské unie. Některé hlasovací seznamy byly rozeslány pozdě večer, den před hlasováním, a některé jen několik hodin před hlasováním. Zasedání bylo proto chaotické a poslanci sotva dokázali určit, o čem vlastně hlasují. Podle přijatých zpráv budou migranti v budoucnu potřebovat k získání pracovního povolení a povolení k dlouhodobému pobytu pouze tři roky legálního pobytu na místo pěti. Budou se také moci stěhovat do jiných členských států Evropské unie. Do zmíněných tří let pobytu se bude započítávat legální pobyt v různých členských státech i sezónní práce a odborné vzdělávání, které většinou zaplatí stát. Migranti nemusí prokazovat znalost jazyka nebo kultury země pobytu. Jazykové znalosti by měly stačit pouze k rezervaci hotelového pokoje nebo objednání jídla v restauraci. A v tom případě musí členské státy nabízet jazykové kurzy, které samozřejmě taktéž musí hradit. Azylové hřízení by se mělo urychlit, Rozhodnutí o žádosti o dlouhodobý pobyt by nemělo trvat déle než 60 dní. Jakmile jejich příbuzní získají pracovní povolení, mohou se k něm rodinní příslušníci migrantů automaticky v rámci slučování rodin připojit bez ohledu na jejich status. Doktor Nikolaus Fest, člen Výboru pro občanské svobody, spravedlnost a vnitřní věci za delegaci AFD v Evropském parlamentu, k tomu říká následující cituji. Pokud si myslíte, že se jedná o kopii Marrakežského paktu o globální migraci z roku 2018, máte pravdu, je totiž úplně stejný. Parlament Evropské unie nyní odhlasoval dovoz milionu migrantů, což je rozhodnutí, které naprostá většina občanů členských států rozhodně odmítá. Jedná se o pohrdání demokracií i o nehoráznou zradu běžných občanů. Energetická krize ještě zdaleka neskončila. Šéf společnosti E.ON varuje před důsledky ukončení jaderné energetiky. Německo chce uzavřít své poslední jaderné elektrárny, přestože patří k nejmodernějším na světě a energetická krize ještě zdaleka neskončila. Nakonec doufají v jadernou energii z Francie, stěžuje si šéf E.ON Birnbaum. Německo je jednou ze zemí s nejmodernějšími jadernými elektrárnami. Většina z nich však již byla uzavřena. A poslední tři zbývající budou následovat letos. Izár 2, provozuje ji ceřiná společnost E.ON Preussen Elektra, Neckar Westheim, ENBV a Emsland RWE. A to i přesto, že energetická krize ještě zdaleka neskončila a stále není jasné, odkud se bude elektřina pro dopravní obrat brát. Tak já jenom tady odbočím, samozřejmě východ to bude brát z jaderných elektráren z České republiky a západ, pardon, počítá právě s dodávkami elektřiny z jaderných elektráren z Francie. Šéf společnosti E.ON Leonhard Birnbaum připomíná, že německá jaderná technologie je mimořádně účinná. Za 35 let provozu byla elektrárna ISAR 2 desetkrát označena za nejproduktivnější z přibližně 400 jaderných elektráren na světě. Jedná se o technologii světových šampionů vyrobenou v Německu, vysvětluje Bernbaum a ten rozhovor poskytl deník mainstreamový Wirtschaftswoche. Odchod od jaderné energie na jaře by byl podle něj velkou chybou. Birnbaum si stěžuje. Připravujeme Německo o důležitou možnost, i když energetická krize ještě neskončila – a doufáme, že francouzská jaderná energetika poběží. Kdo tomu chce rozumět? Já rozhodně ne. V budoucnu se budou Reais a Juan vzájemně směňovat. Jedná se o, o brazilskou a čínskou měnu. Brazílie a Čína vyřadili americký dolar ze společného obchodu. Brazílie a Čína již nebudou vzájemně obchodovat v amerických dolarech, ale zavedou vzájemnou směnitelnost svých dvou národních měn. Americký dolar má své své dny, alespoň u těchto mocností za sebou. Vlády dvou zemí BRICS Brazílie a Číny učinili další krok ke zjednodušení a zintenzivnění obchodu mezi svými zeměmi. Až dosud se všechny vzájemné transakce převáděly z obou národních měn na americké dolary jako základní měnu a teprve poté se vzájemně kompenzovaly. To je nyní minulostí v budoucnu budou měny Reis, Brazílie a Yuan, Čína vzájemně směnitelné nebo vůči sobě směnitelné. Podle brazilské agentury na podporu obchodu a investic Apex Brazil se očekává, že nová dohoda sníží náklady a podpoří ještě větší dvoustranou obchodní spolupráci a usnadní investice. V praxi dohoda také sníží vliv USA na světovou ekonomiku, když se dvě z největších zemí světa stávají nezávislými právě na dolaru. Podle posledních údajů je Čína největším obchodním partnerem Brazílie, na kterou připadá více než pětina veškerého dovozu, následovaná USA. Čína je také největším brazilským exportním trhem, na který připadá více než třetina veškerého vyváženého zboží. Stále více zemí se distancuje od amerického dolaru jako rezervní měny. Místo toho se obchod vypořádává v jedné z měn zúčastněných zemí nebo se jako základ pro výpočet používá třetí, obvykle neutrální měna americkému dolaru však docházejí zájemci. Rusko začalo, když Moskva oznámila, že transakce s plynem a ropou s ruskými společnostmi budou vypořádávány výhradně v rublech. Bidenova administrativa byla naštvaná, protože jí tento krok vzal z rukou nástroj moci. Protože stále více zemí má k Bidenově administrativě stále menší důvěru a nechce nadále zůstat závislé na její politice a požadavcích, vystupují z obchodu s americkým dolarem jako rezervní měnou. Vždy víš, dál rychleji, bez ohledu na ztráty. Evropská unie opět zvyšuje cíle v oblasti obnovitelných zdrojů energie. Byrokracie Evropské unie v Bruselu je slepá k vedlejším škodám své ideologizované klimatické politiky. Nyní Brusel opět zpřísnil cíle pro zavádění obnovitelných zdrojů energie. Ať to stojí, co to stojí. Do roku 2030 – má 42,5 energie spotřebované v Evropské unii pocházet z obnovitelných zdrojů. Do roku 2030 má 42,5 energie spotřebované v Evropské unii pocházet z obnovitelných zdrojů. Na tom se nyní dohodli v Bruselu a informoval o tom německý mainstreamový denník a mainstreamová televize NTV. Min německý minister hospodářství a energetiky Robert Habeck je potěšen podporou Bruselu. Rozhodnutí považuje za naprostý úspěch. Větrné, solární a vodní elektrárny pak budou zajišťovat energii pro Německo a Evropu. O takzvaných blackoutech v zimě, tmě a bez větří nechce nikdo v Bruselu mluvit. Francie se stále snažila prohlásit jadernou energii za obnovitelnou. Mnoho dalších států Evropské unie v čele s berlínskou vládou však hlasovalo a já jen k tomu doplním, že právě s Macronem za jadernou energii jako obnovitelnou hodně bojoval u Evropské komise a na Radě Evropy i bývalý premiér Andrej Babiš. Politicky motivované trestní řízení se stává vlastním cílem jeho odpůrců. Podpora Donalda Trumpa u voličů totiž rychle roste. Podle deníku Washington Post podpora bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa v průzkumech veřejného mínění prudce stoupá. A to poté, co proti němu newyorští prokurátoři vznesli obvinění z údajného porušování fakturace. Obžaloba proti Donaldu Trumpovi bude zveřejněna v úterý. Je očekávána s velkým napětím, protože zatím nikdo přesně neví, z čeho je vlastně vůbec obviněn. Proslýchá se, že jde o údajné porušení účetnictví. Již nyní je jasné, že jde o vykonstruovanou a politicky motivovanou akci s cílem napadnout Trumpa v souvislosti s jeho prezidentskou kampaní. Výstřel jeho odpůrců se zcela vymstil, protože je jasné, že z obvinění již zřejmě politicky profituje. V sobotním průzkumu společnosti YouGov vede Trump nad svým předpokládaným republikánským protikandidátem Ronem DeSantisem o 26% bodů. To je nárůst oproti únorovým 8% bodům. Na jeho prezidentskou kampaň se podařilo získat dary v hodnotě více než 4 miliony eur, jak píše Washington Post s odvoláním na Trumpovy spolupracovníky. Poradce, který pro Trumpa dlouho pracoval, tvrdí, že obvinění jsou rozhodně politickým zlatem. Trump se k obvinění staví zcela klidně a samozřejmě také využívá sociální platformy, aby poukázal na politickou motivaci žaloby. A z tohoto efektu těží členové republikánské strany USA, se za ním ve velkém počtu schromažďují, dokonce i mnozí z těch, kteří se od Trumpa dříve distancovali. A zde mi dovolte ještě jednu poznámku. Já jsem se uh, ptal na uh, uh, rozdíl, politický rozdíl mezi uh, Trumpem a DeSantisem, protože DeSantis uh, je mi samozřejmě osobně uh, sympatický z té takzvané uh, covidové pandemie. Nicméně, bohužel, uh, na rozdíl od Donalda Trumpa, tak Ron DeSantis uh, Podporuje válku na Ukrajině. Takže já osobně doufám, že se za republikány do prezidentských voleb dostane opět Donald Trump. Tak a jdeme dále. Tak s další zprávou se přesuneme opět na Ukrajinu a do Rakouska. Zelenského projev byl porušením rakouské tradice neutrality. Z tohoto důvodu eh, poslanci FPE na znamení protestu opustili rakouský parlament. Poslanci rakouské FPÖ se rozhodli opustit rakouský parlament, když měl tento týden prostřednictvím videopřenosu promluvit ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Poslanci třetí největší rakouské strany FPÖ se rozhodli opustit parlament, když ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský promluvil prostřednictvím videospojení, jak informovala Al Jazeera. Učinili tak proto, že Zelenský svým projevem porušil rakouskou zásadu neutrality. Na stolech politici zanechali malé plakáty s nápisy, cituji, prostor pro neutralitu a prostor pro mír. Předseda strany Herbert Kikl považuje za smutné, že FPÖ je jedinou stranou v parlamentu, která bere vážně dlouholetou neutralitu Rakouska. Někteří lidé na sociálních sítích spekulují, že Zelenského popularita klesla a že místo snahy o mír plítvá ukrajinskými životy. Cituji: Doba ovací ve stoje pro Zelenského skončila. Politici protestovali před rakouským parlamentem, protože Zelenský místo snahy o mír promarnil ukrajinské životy americká válečná propaganda v zastoupení už nefunguje. To napsal Kim.com na Twitteru. A další citace. Zelenský přednesl projev v rakouském parlamentu a místo ovace ve stoje, které se mu dostalo v americkém kongresu, rakouští politici na protest odešli. Konečně se doba obrací proti tomuto Tančícímu diktátorovi. Konec citátu, který píše americký právník Rogan O. Handley. Tak, a u Zelenského ještě zůstaneme, protože Zelenského válečná rétorika podmínky stále více zhoršuje. Rusko představilo desetibodový mírový plán pro Ukrajinu. Náměstek ruského ministra zahraničí Michail Galuzin v rozhovoru pro RTVI z 29. března, který citoval deník Eurasia Daily, vyjmenoval deset podmínek, které musí být splněny předtím, než bude dohodnut udržitelný mír na Ukrajině a v Evropě. Předpoklady pro ukončení války v Donbasu, která trvá od roku 2014, byly na začátku loňského roku ještě relativně zvládnutelné. Body ze strany Ruska byly zvládnutelné. Stažení ukrajinských okupačních sil z území v Luhansku a Doněcku okupovaných od roku 2014, zřeknutí se Ukrajiny jaderného zbrojení a nevstupování Ukrajiny do NATO. To byly předpoklady pro jednání ze strany Ruska protože však Zelenský ve své vlastní formě popírání reality neustále blábolil o grandiózním konečném vítězství a torpédoval jakákoliv jednání, nedošlo dosud k žádnému trvalému příměří a jakýkoliv mír byl v nedohlednu. Ukrajinští vojáci už více než rok znají jedinou cestu – ústup zcela se stáhly z okupovaných území v Luhansku, která téměř kompletně obsadili v létě 2014. V Doněcku, který po své invazi v roce 2014 obsadili ze tří čtvrtin, byly z velké části rovněž zatlačeny zpět. Kromě toho se ruské armádě podařilo vytvořit pozemní koridor podél Azovského moře mezi Krymem a Doněckou oblastí v hloubce asi 30 kilometrů a obsadit jižní část Chersonské a Záporožské oblasti. Zelenský však stále blábolí o slavném konečném vítězství. Jeho postoj zajišťuje, že předběžné podmínky Ruska pro případná mírová jednání jsou nyní mnohem tvrdší, než byla ta původní ustanovení, jak nedávno uvedl náměstek ruského ministra zahraničí Michail Galuzin. A podmínky jsou následující. Za prvé, z, e, zastavení nepřátelských akcí ze strany Ukrajiny a zastavení zbrojení ze strany západu. Za druhé, zákaz vstupu Ukrajiny do NATO nebo do EU. A požadavek neutrality ze strany EU je zde zcela nový. Za třetí, potvrzení statusu Ukrajiny jako nejaderné mocnosti. Za čtvrté, Ukrajina a zbytek světa musí uznat, novou územní realitu. Za páté, demilitarizace a denacifikace Ukrajiny. Za šesté, ochrana práv ruskojazyčných obyvatel, ruského jazyka a národnostních menšin. Za sedmé, zaručení volného přeshraničního provozu vůči Rusku. Za osmé, pozastavení protiruských sankcí Trestního stíhání a dalších opatření ze strany Ukrajiny a Západu. Za deváté, obnovení právního postavení Ukrajiny vůči Rusku a SNS. No a za desáté, Západ musí zaplatit obnovu veškeré infrastruktury zničené ukrajinskými silami po roce 2014. Takže toto jsou požadavky Ruské federace, za kterých je ochotná jednat o příměří. Větrná energie není udržitelná. To tvrdí oxfordský profesor, který dále říká, větrné turbíny jsou drahé, škodí životnímu prostředí. A jsou zcela zbytečné. Doktor Ellen, který působí na Institutu klimatických a atmosférických věd Oxfordské univerzity, tvrdí, že k pokrytí světových energetických potřeb by bylo třeba postavit více než 3 miliony turbín. Uznávaný vědec z Oxfordské univerzity prohlásil, že využívání větrné energie stojí biliony ničí životní prostředí a je zcela zbytečné. Fyzik a chemik dr Miles Allen dále tvrdí, že zaměření na větrnou energii může destabilizovat energetický systém a v dlouhodobém horizontu dokonce způsobit vyšší emise skleníkových plynů, jak uvádí The Daily Skeptic. Dr Allen který působí na Institutu klimatických a atmosférických věd Oxfordské univerzity, tvrdí, že k pokrytí světových energetických potřeb by bylo třeba postavit více než 3 miliony turbín, což by ale stálo biliony dolarů a vyžadovalo by to obrovské množství půdy a surovin, což by mělo negativní dopad právě na životní prostředí. Doktor Allen navíc upozorňuje, že větrná energie je nespolehlivá a obtížně integrovatelná, protože je velmi závislá samozřejmě na povětrnostních podmínkách a nelze ji vyrábět neustále. Dále tvrdí, že by bylo efektivnější investovat do kombinace zdrojů energie, jako je energie jaderná, vodík, biopaliva a zachycování uhlíku. A nyní se uh, vrátíme trošku k tématu migrace, protože islamizace dle oficiálních zdrojů údajně neprobíhá. Je to zajímavé, protože čtvrté nejčastější chlapecké jméno v Evropě v roce 2021 bylo Mohamed. Ze statistiky jmen z evropských zemí vyplývá, že Mohamed byl v roce 2021 Čtvrtým nejčastějším jménem pro novorozené chlapce na tomto kontinentu. Přesto se najdou ideologové, kteří tvrdí, že k islamizaci nedochází. Eh, mohli bychom to eh, brát za možná konspirační teorii nebo vtip, pokud by tuto zprávu ale nezveřejnil, hádejte kdo, sám Euronews. Ten totiž sestavil seznam nejoblíbenějších jmen v Evropě v roce 2021. Zatímco v Německu, Velké Británii a Švédsku bylo pro chlapce nejčastěji vybíráno jméno Noe, v celé Evropě je na prvním místě jméno Lukas v různých pravopisných variantách, v České republice samozřejmě Lukáš a podobně. Za ním následují samozřejmě také v různých variantách jména Alexandr na druhém místě a Oliver na třetím místě. Na čtvrtém místě je jméno Mohamed, které pochází z islámu, a to opět v mnoha variantách. Mohamed je zakladatelem islámu a je považován za božího proroka a posla. Mohamed byl vůdcem náboženského, sociálního a mocensko-politického islámu. Tato kombinace různých oblastí ukazuje, že islám nebyl od počátku své existence čistým náboženstvím, ale politickou ideologií. To se dodnes moc nezměnilo. Korán, základ islámu, vyžaduje, aby jeho stoupenci tuto ideologii šířili a to jakýmikoliv prostředky. To zahrnuje v některých zemích i zotročování, vyhánění a zabíjení dizidentů. Především křesťané jsou pro islám nepřítelem číslo jedna, zatímco vůči židům se tu a tam ještě projevuje jistá tolerance. I když existence státu Izrael je stále popírána, nebo se se nevábnou pravidelností objevují výzvy k jeho zničení. Jestliže se nyní v Evropě, která je v mnoha státech postavena na occidentálně křesťansko-židovské kultuře, objevuje jméno Mohamed u novorozených chlapců jako čtvrté nejčastější, pak to jasně ukazuje, že se Evropa stále více mění, stále více se islamizuje. Kdo to chce vážně popírat, zavírá z ideologických důvodů oči před skutečností. Mezi novorozenými dívkami v roce 2021 opět vedla typická jména. Sofie před Hanou a Marií. Naopak další jména, která se v žebříčku nacházela tak daleko, byla Izabela a Amélie. Hranice NATO s Ruskem se více než zdvojnásobila. Proč? Finsko je novým členem NATO. NATO nezvládlo celé severní rozšíření. Dvě členské země NATO Maďarsko a Turecko z různých důvodů nadále vetují vstup Švédska do NATO. Proti vstupu Finska neměly žádné námitky a dnes se tato, nebo včera tedy se tato země připojila. Finsko se v úterý stalo 31. členem NATO. Vedoucí představitelé NATO by rádi přivítali Švédsko jako nového člena, ale v cestě jim stále stojí určité překážky. Na rozdíl od svého finského protějšku, švédský parlament dosud nepřijal konečné kladné rozhodnutí o vstupu. Především dvě současné členské země NATO, Maďarsko a Turecko, jsou proti vstupu Švédska z velmi odlišných důvodů. Vstup Finska tak prozatím zůstane zeštíhlenou verzí severního rozšíření. Přijetí Finska do NATO vedlo ke. Geostrategické změně obrovských rozměrů. Hranice mezi Ruskem a zeměmi NATO se nyní více než zdvojnásobí. Přesto byly výhrady Moskvy vůči severnímu rozšíření překvapivě omezené. Když byl ruský prezident Putin na tuto otázku dotázán, měl pro finské rozhodnutí dokonce jisté pochopení vždyť tato země je nezávislá teprve něco málo přes sto let a od samého počátku se vyznačuje silnými vazbami na západ. Podle Moskvy by přijetí Finska do NATO nepředstavovalo pro Rusko žádnou skutečnou hrozbu. Finská armáda je z hlediska aktivního personálu a výzbroje relativně zvládnutelná. Ve výzbroji je 24 000 aktivních vojáků a 14 000 polovojenských jednotek. Letectvo má celkem 166 letadel, námořnictvo 28 lodí, především hlídkových člunů a minolovek. Finské námořnictvo nemá žádné těžké bojové lodě, natož ponorkové síly v případě nouze by 23 000 mužů finské pohraniční stráže mohlo být přímo podřízeno velení tamní armády. Finsko má také tanky. 200 hlavních bojových tanků Leopard 2, 100 A26 v aktivní službě, 100 A24 ve skladu. A asi e, 10 000 ne, pardon, tady je asi chyba. Ob ne, 10 000 obrněných vozidel, především obrněných transportérů Sisu, pasy. Tam je chyba, tam mělo být tisíc. Tak. A nyní se opět vrátíme k tématu a, plynovodu Nord Stream, protože zeď mlčení se hroutí. Washington Post napsal, NATO nemá zájem o průzkum Nord Streamu. Deník Washington Post v novém článku přiznává, že představitelé NATO nemají zájem vyšetřovat útok na Nord Stream. Západní představitelé se raději nechtějí zabývat možností, že za ním stojí Ukrajina, USA nebo jiný spojenec. Podle list, listu Washington Post, cituji, západní představitelé nejsou příliš ochotni zjistit, kdo vyhodil ropovod do povětří. Na setkáních evropských politiků a politiků NATO úředníci našli převodovku, řekl listu Post jeden z vysoce postavených evropských diplomatů. Cituji, Nemluvte o Nord Streamu. Západní představitelé měli jen malou motivaci pátrat příliš hluboko a možná najít nepříjemnou odpověď, jak dále uvedl zdroj. Západní představitelé by se raději nezabývali možností, že se na výbuchu Nord Streamu podílela Ukrajina nebo jiní spojenci. Konec citátu. Známý investigativní novinář Seymour Hersh obvinil 8. února v podrobné zprávě Bidenovu vládu, že stojí za útokem na Nord Stream. Hersh obvinuje německého kancléře Olafa Scholze, amerického prezidenta Joe Bidena a zapojená mainstreamová média, jako jsou New York Times a z účasti na tzv. Kericí operaci. Rada bezpečnosti OSN 27. března zamítla žádost Ruska o neutrální mezinárodní vyšetřování zastavení plynovodu Nord Stream. Pro hlasovalo pouze Rusko, Čína a Brazílie. Ostatních 12 členů Rady bezpečnosti OSN se zdrželo hlasování a pozor, včetně USA, Spojeného království, Francie a Švýcarska. Dne 7. března přinesl Washington Post také doprovodné, údajně nezávislé zprávy z New York Times a d Zeit, podle nichž neznámá Proukrajinská skupina bez vazby na vládu vyhodila do povětří potrubí Nord Stream z jachty v Rostoku. A e, samozřejmě e, informovala o tom i některá média. Washington Post nyní připouští, že toto vysvětlení je nepravděpodobné. Američtí a evropští představitelé. Sdílejí německou skepsi, že by šestičlená posádka na plachetnici byla schopna vyhodit do povětří Nord Stream 1 a část Nord Stream 2, jak uvedl Washington Post. Tito úředníci také připustili, že plachetnice mohla být falešnou stopou, která měla odvést pozornost od skutečných pachatelů jak uvedl deník Washington Post s odvoláním na zdroje, obeznámené s vyšetřováním německého generálního prokurátora. Mezitím se zcela ztratily zkreslené falešné zprávy T-Online s odkazem na dánského amatérského vyšetřovatele Olivera Alexandra, který má blízko k nevládní organizaci Bellingcat, jež má úzké vazby na tajné služby. Tak, vážení a milí posluchači, to je pro dnešek ode mě ze zpráv vše. Těch zpráv bylo opravdu hodně, ale jak vidíte, tak jsme je stihli včas, což je, což je skvělé. Já se s vámi pomalu rozloučím, na posledních pár minut vám pustím nějakou hudbu a samozřejmě, že se s vámi budu těšit v pátek v pravidelném vysílání opět naslyšenou. Než se s vámi ale, než vám ale pustím hudbu, tak ještě jednu věc, o které jsem hovořil v pátek, minulý pátek. Je pravděpodobné, že několik následujících vysílání se já tady ze studia Berlín neozvu. A to ze zdravotních důvodů. Takže mě zastoupí můj milý kolega Josef, kterého jste slyšeli ve Vánočním pořadu, a provede vás tedy těmi několika následujícími díly, protože, jak říkám, já prostě nebudu ze zdravotních důvodů schopen nějakou dobu vůbec mluvit. Je možné, že ten zákrok nebude muset být takový, nějaký mě připravili, nebo mi řekli, abych se připravil, takže. Takže uvidíme, ale spíše ano. Takže je možné, že již příští středu vlastně se s vámi nebudu těšit naslyšenou já, ale že zprávy už bude právě moderovat kolega Josef. Tak já mu samozřejmě vypomůžu administrativně, jak to bude v mých silách, ale odříkat to bude muset on sám. Jinak Josefa možná znáte z jednoho videa, taky jsme dělali v Berlíně, když jsme vám ukazovali ty ekofanatický nápady, jaký tam mají tamní zelení, takže, takže možná si ho vybavíte. Jinak ještě protože máme asi 6 minut, tak já se vrátím Zpátky k tomu klimatickému referendu, který v Berlíně, když se bavíme o Berlíně, proběhlo. To referendum, které bylo pozor, závazné. Ona, ono v Německu, když se vyvolá takovéhle referendum, tak je právně závazné a musí se podle toho upravit legislativa. Takže naštěstí toto referendum dopadlo špatně tedy pro ty, kteří ho vyvolali, pro ty zelený fanatiky. Ono nedopadlo špatně z toho důvodu, že by tam početně, jako, že by to na počty hlasů pro a proti bylo v nějaký dramatický neprospěch těch zelených ekošílenců, ale ono dopadlo špatně proto, Protože Berlíňané se rozhodli využít něčeho, na co mají samozřejmě právo, a to svojí neúčasti. Zkrátka a dobře, k tomu referendu se nedostavil nutný počet, řekněme, těch voličů nebo těch lidí s těmi hlasovacími lístky, takže to referendum nemohlo být uznáno. A ti lidé se rozhodli proto, protože samozřejmě oni věděli, že pokud ta účast bude nízká, tak to referendum bude, bude smeteno ze stolu. A dokonce se, co jsem zjistil, teď právě už díl po tom referendu. Takže se na tom domlouvali docela dost hojně a masově, třeba na sociálních sítích nebo i v komunikaci mezi sebou. Takže to byla taková, řekněme, hodně zajímavá akce, která spojila spoustu lidí dohromady. Tak, takže to jenom pro zajímavost. Já se nyní s vámi ale už skutečně rozloučím za zhruba dvě a půl minuty, přepojím do dalšího studia a jak jsem říkal, v pátek se ještě s vámi budu těšit naslyšenou. Pěkný zbytek dne.